Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dnešní reakce. Dneska je to reakce na kanála reagujícího na Pstruha a na Sibiřana. Jinými slovy, další jeden versus jeden versus dva. Hm? Vážení hejtři. Kanálovi něco upadlo. Doufám, doufám, že mu nevypad mozek z hlavy. Znělo to tak trochu. Vítejte na tomto morově toxickém kanále u další reakce, ve které bych vás rád informoval o tom, jak se vyvíjí situace mezi Pstruhem a Sibiřanem. Nevyvíjí se vůbec nijak. Jak jste všichni viděli, hmm. tak jste žádnou reakci od Sibiřana neviděli. Nic se nestalo. A vzhledem k tomu, že Sibiřan za tu dobu vydal asi 8 dalších videí a žádné nebylo ani na Pstruha, ani na mě, ani na nikoho, kdo má IQ, tak s lítostí musím konstatovat, že na to prostě Sibiřan neměl koule. A můžete si říkat, co chcete, ne, neměl na to koule. Potom, tom, co tento náš alfabet boy natáčí reakce na každého druhého retarda na internetu. A to vezměme v úvahu, že zrovna ten Čeky je docela smutně ještě jeden z těch kompetentnějších, na který jako Sibiřan natáčí. Jo? U Čekyho aspoň lze očekávat, že na nějakou odvetnou palbu bude mít za A koule a za B diváckou základnu. Jo, to jako už, už měl Sibiřan vytipovaný jako v i slabší cíle. On Sibiřan nepovedenou reakcí na Pstruha může víc ztratit než získat. Já bych to ze všeobecnil. Sibiřan tak nějak obecně může reakcí na pstruha víc ztratit, než získat. On nemá moc co získat, může získat to, že nestratí tvář. Uh, což ho ale zjevně příliš nezajímá. Ztratit může to, že ze sebe udělá pitomce nejenom před, před pstruhem a jeho fanoušky, ale i před svými fanoušky. Tady Sibiřan opravdu nemá moc co získat. Z čistě biznisového hlediska ta reakce na pstruha nedává smysl. Tím méně na Godvina, tím méně na kanála, nejméně na mě a a tak dále, a tak dále. Sugar Danny mě vyhlásila. Ty vole, pstruh vyhlásila, a už je to víc jak týden. Proč protože to je další kontent, mm -hmm. já se velmi rád hádám s lidma. No určitě ty jeden fabulante, ty vole, proč liže? tak strašně ne. Sibiřan se velmi rád nehádá s lidma. Sibiřan se velmi rád hádá s lacinejma oběťma. Jo, jako prostě Sibiřan si plete, e, diskutérství a dohadování s dětma na pískovišti. To jsou dvě naprosto základně rozdílné disciplíny. Jo, jako, protože Sibiřan si své cíle záměrně vybírá tak, aby se v nejhorším případě mohl prostě otočit a odejít a konec konců si toho nikdo moc nevšimnul, protože jako když to video nepostne sám Sibiřan, no tak ho nepostne nikdo relevantní. Jako by to neviděl. Sibiřan propásnul svoji životní příležitost, možná životní výzvu. Nádám. Životní příležitost udělat ze sebe pitomce? Těch si Sibiřan využívá docela vydatně ať šlápne kam šlápne. Troufám si toto nazvat Sibiřanovou propásnutou reakčně životní výzvou. Mm. No, tak tohle je na Nobelovu cenu za literaturu. a budeme se zaobírat otázkou, proč Sibiřánek dělá, jako by se nic nestalo, což mi přijde výsostně trapné. Takže... První argument je, že Sibiřan nemá zapotřebí se zaobírat nějakou nulou. To jsem si někde přečetl. Nejsi zdaleka sám, já jsem si to taky přečetl a kdyby jen jednou. Chvíle mi mám dojem, že Sibiřanovi fanoušci jako nabili nějakého iracionálního pocitu, že čím vícekrát mi pod moje videa tady tenhle ten blábol napíšou, tím relevantnější ta píšovina bude. Spoiler alert. Nebude. Tou nulou byl myšlen pstruh, to je tenhle argument. Je ale. Aha. Taková plpost. Nehledě na tom, mm -hmm. že si nezareagoval ani na tu výzvu od Bejra. Takže můžete poslat panu Sibiřanovi, je to, je to moje aktuální výzva, Sibiřané. Že by Babe dostal, tím si v tomto případě nejsem úplně stoprocentně jistý. Jo, jako on Sibiřan, podle mého názoru, bude podléhat tomu pravidlu, že jako kdyby byl taková hvězda, jak o sobě tvrdí, no tak to o sobě v prvé řadě nebude tvrdit. Takže jako závěr, že by Babe dostal, je jako poněkud předčasný, jo. No, to, jako, protože, protože jako o Sibířanovi reálně nevíme vůbec nic. Jo? Jako o Sibířanovi můžeme říct akorát to, že jako tu volnou černou Mikinu velmi pravděpodobně nosí proto, aby kromě jiného zamaskoval, že takovej Adonis není. Jo? Jako což prostě může být platná hypotéza taky nemusí. Jo? Každopádně v přiznalosti věcí, tak jak je momentálně já vnímám je říct, že by Babe bez tak dostal, asi jako říct, že by Babe bez tak dostal ode mě. Jo, jako prostě vzhledem k absolutnosti Babeovy nekompetentnosti, to rozhodně nelze vyloučit, ale jako úplně pravděpodobný to asi není, když se na mě podíváš, že ano. Máme důkazy, že si chodí na pstruhovy streamy. Jako, hele, tohle je velmi relevantní poznámka. O tom to je, jaký jsi... Já tady mám třeba nejvíc v pohodě komunitu. Já jsem si vás vychovával už před 6 lety, mám vás úplně v pohodě. Sibiřan, tvůj argument o tom, že má stoká lidí na Instagramu, je úplně bídnej a k ničemu. Prostě ten kluk mu neměl psát a jak se dozvíš dá z té reakce, tak pochopíš, že prostě ten klučina to dělal cíleně. Jo, chtěl by vidět. V podcastu očekával negativní reakci, protože když napíšeš prostě Kubinkovi, taky jasně, ti neodpoví normálně. Takže tady nerozumují na mým streamu, když víš před. Rozumím tomu správně, že Pstruh tady jako prostě obhajuje tu Kubienkovu jako selhání příčetnosti. Kluci si tady vyjasňovali nějaké nejasnosti. Bohužel si běřan následně tento pstruhu v stream opouští jako spráskaný pes. Ano, protože on se rád hádá. Zrovna ty jo, zrovna kuběnka. Kuběnka je problematika, která je tak dokonale černobílá, že při troše dobrý vůle na ní diskusně rozštípeš i sám sebe, na to špak pstruha. Proč si toho nevyužil, Sibiřane? Měl si jedinečnou příležitost. Hned je na tobě poznat, že se nejenom rád hádáš, ale máš s tím velmi rozsáhlé zkušenosti a fakt to umíš. Gratuluju. Porazit pstruha v takhle neuvěřitelně podivný argumentaci. Jo, jako to je, to, to, je, argumentační bitva, kterou vyhraješ už jenom tím, že jako prostě prohlásíš, že tahle ta argumentace nedává smysl. Poté, co ho vyhlásil, jak je mu vlastní, Kámo, víš jak, na mikinu si dáme strašně drsňáckým písmem úplně nekrometal styl nápis hater a pak se bojíme zareagovat na říční rybičku. Jestli tu mikinu nosíš, tak z toho radši udělej hadr na podlahu, hej. To jsou lži na té mikině. Dámy a pánové, Sibiřan není vůbec takový drsňák a hejtr, jak se nám prezentuje. Rád bys byl drsňák, co? Ale nejsi. Ne, takový Sibiřan není. Poté, co tedy byl Sibiřan pstruhem vyhlášen, už takovej, tak, vanabý bad boy, mi přijde, že je Sibiřan. Takovej ten malej kluk, který jako prostě zamlada zažil fakt velkou bídu, což jako ostatně i on sám celkem na férovku přiznává a teď jako prostě strašně touží být velký tvrdák, jo, jako kterýho se všichni bojej, který na každýho něco má, jo, jako který se baví s kdekým, Bu bu bu, bu, bu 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 Mám jednoho takového kamaráda, e, jenomže ten trpí chorobnou lhavostí. To je něco trochu jinýho. Už si od té doby netroufl na pstruhově streamu, co je mně známo, ani odkašlat. Bohužel. A že kanálovi je známo, tomu celkem věří. Pstruh není šlajska, že jo? Takže, pstruha pamatuješ? Ano. Na to jsem vyrůstal, to mi bylo 15. Dámy a pánové, já se moc omlouvám, že jsem vám musel zkazit toto video tím, že se vám tady pustil to boxatý děcko standu, ale bylo to nutno udělat pro kontext. Tohle bylo toxic kanále. A my, že Sibeřánek nám vyrůstal dokonce na pstruhovi, takže má asi pro pstruha v srdíčku své místo, že? Takže určitě pstruh pro Sibeřana nebyl jenom takovej někdo, hej, počkej, nikdo. No jo, ale to bylo před pstruhovým návratem. A předtím, než se Pstruh do Sibířana opřel. Což se mimochodem docela dalo očekávat. Já myslím, že pstruh Sibiřana poněkud zaskočil. Takže tenhle argument, že Sibiřan bere pstruha jako no-name, nikoho můžeme asi vyškrtnout. Myslím, že to bylo zcela vyvráceno. Další argumentace hmm. je. Sibiřan nebude reagovat právě proto, aby mu neudělal reklamu, no. že on jako nemá zapotřebí, protože taková čísla jako má Sibiřan Pstruh neměl nikdy ani v dobách své největší slávy. To je u... určitě pravda. O to nedává smysl, protože jako když není ve hře pstruh, případně jako někdo jiný tady z týhletý skupiny, o který se bavíme neustále dokola, tak je Sibiřanovi dobrá k reakci, kde jaká OnlyFans šlan, šlajska, která jako má na Instagramu nějaký stovky sledujících. Jo, jako Sibiřan se je teda pravda, že jako svoje primární Cíle, si Sibířan vybírá podle toho, jak budou sypat. To znamená, že jako Adéla, Kuběnka, Denisa, Jíra jsou jako prostě daná věc. Jo, tam jako o tom, tom ani potom. Jo, tam je to prostě jasný. Ale neomezuje se na ně výhradně. Reagoval už na kde jakou nulu. Tak proč zrovna na Pstruha ne? Když Pstruh zdaleka taková nula není. OK, tenhle argument beru, ale v tom případě si pojďme tedy jasně říci, co splatnost. Já ten argument úplně neberu, protože, jako, jak říkám, ho považuji vyvrácený na základě jako, Sibiřanova chování. Jo, prostě nereagovat na nuly, jen protože jsou nuly a nechceme jim dávat cloud, to jako prostě není Sibířanův model fungování. Proč normálně ne a tady najednou ano? Nosti také tohoto argumentu ale vyplývá. No, bohužel to co tady už prostě všechno padlo a to je to, že Sibiřanci na svoji drsnotu pouze hraje, ale není to skutečné. Tohle není real. Tedy není žádný drsný obávaný hater na internetu, jak se prezentuje, ale jenom je to takovej malej, průměrný, ustrašený, obrovský reakční kanál, který dělá velký mm -hmm. čísla na tom, že se naváží do retardu a jeho význam je tedy značně přeceňovaný. Ty prostě takovej mainstreamový reakční kanál, no jako reakční kanál postavený víceméně na hotových pravdách, jejichž přesah je jako poměrně omezený a tak dále, jak jsme se o tom bavili už posledně navíc jako konkrétně tady tenhle ten kanálův argument já nemůžu říct, že bych ten kanálův argument nebral ale nemyslím si, že vyplývá jako prostě z té situace tak, jak je postavená protože tak, jak je ta situace postavená, je ta základní premisa, že, že Sibiřan na Pstruha nereaguje protože nereaguje na Nýmandy prostě od začátku chybná monča, že jo docela, docela feministka a jako Sibířan, jo, jako reje do Sibířana, taky celkem vytrvale a Sibířan poměrně hovno na to. Nejsi kult. Dámy a pánové, tohle to, co dělá Sibířan, může dělat kdokoliv z vás. Však to dělám, more. Kdokoliv z vás umí alespoň sestavit větu rozvitou, může... Aha, tak v tom je problém. Mm -hmm. Zamyslím se nad tím. Na internetu začít suplovat Sibiřana. Tímto tedy se Sibiřan jasně vybarvil a ukázal, že to dělá jen pro peníze a pro čísla. Je to fabrika na prachy, OK, OK, já to beru. Kapitalismus úplně v pohodě, je to chytrý a čísla má krásný. Jako, já to taky beru. Cením hastl, nemám s tím problém, pohoda, eh, ale ať si přitom nehraje na velkýho, jako velkýho drsňáka. Jo, prostě poněkud to připomíná scény z Červenýho trpaslíka. A jak už si vyzkoušel Sergej Barakuda, eh, když něco ve tvém životě připomíná citát z Červeného trpaslíka, no tak je s tím životem pravděpodobně něco blbě. Ale tím, že si Beřan nenapálil pstruhovi ten hejt. A ať přitom tolik nemoralizuje, ano. Naspět tak je u mě Sibiřan žena. Sibiřan, já tě vyzývám, aby si na svůj druhý kanál Sibiřan Extra, který je zaměřen specificky zejména na ženy, natočil reakci sám o sobě a vysvětlil tam, proč si taková žena. Tady bych zrovna úplně nesouhlasil, protože jako ženský se za mě dokážou jako pohádat výrazně dedikovaněji než chlapy, takže jako tady mi přijde, že to kanál trošku otočil, ale jako... Asi věc názorů a taky osobních zkušeností. A pláč nad tím, proč je žena shit. Takže za mě konečně se tady na scéně mohlo začít dít něco skutečně zajímavého, protože oba kluci jsou nesporně nadprůměrně inteligentní, to uznávám. Jako... No, no, no. Tak ve Pstruhově případě je to teda jako s hodně velkým ale na začátku. Jo, protože Pstruh pstruh rozhodně není nadprůměrně inteligentní. Jo, jako pstruh je typ člověka, který velice rád vypadá chytře, velice rád zní chytře, dokonce to i dokáže jako navlíknout tak, že vypadá a zní chytře. Ale reálně je intelektově zoufale průměrný, částečně to ovšem zachraňuje, jako jeho, řekněme, praktická inteligence a zkušenosti se životem. Jo, jako pstruh je prostě praktik, má zkušenosti, ví, jak se to dělá, ví, jak věci fungujou, jo, jako má to prostě zajetý a na základě toho dokáže vypadat inteligentně. Že jako je to nějakým způsobem vyfutrovaný, nějakou skutečnou, přirozenou inteligencí, to si ve Pstruhově případě úplně nemyslím. Já si to úplně nemyslím ani v případě Sibiřana, ale jako Sibiřan mi přijde jako z podstaty věci: mi Sibiřan přijde inteligentnější než Pstruh. Nicméně souhlasím s tím, že velký rozdíl mezi nima nebude. Jo, jako kdo ví, jak intelektově nadprůměrnej, není ani jeden. Jsou nesporně nadprůměrně inteligentní, to uznávám. Akorát, že jeden nemá koule a druhý jo. Bo tak to zase jo, ano. Tady bych souhlasil. Bohužel, ale bohužel ty jsi si běžel nepropásnou tu šanci a místo toho se od tebe po 158. dozvídáme, v jaké náladě je asi tak šukrny. To je mi tak strašně jedno, kámo. Ty, voj, jak vás to může zajímat? Mně Necha... může, protože jsem na to natočil reakci. Legitimní důvod, ale výhradní důvod. Ono, no, jako upřímně řečeno, na tom videu toho mocího, než reakce, zajímavýho nebylo. Chápu to, nechápu, že mu toho drsňáka někdo žere, drsňáka v kukle, ale vypadám jako terorista, ale bojím se říct křivý slovo na někoho, kdo má inteligenci, koule a poprvé se mi postavil. Prostě propásnutá výzva, propásnutá... Já bych neřekl propásnutá, já bych řekl vyloženě zahozená. Jo, jako ten Sibiřan to udělal naprosto vědomně. Že škoda, marnost, zmar. Což mi připomnělo ještě tady tohle jednoho fréra s plínou na hlavě, co si říká Naš <těk> <těk> náš, náš dobrý přítel dostrhaný pod vlíkačky, ty jo, ach jo. Internetu, brácho. A ty vole, a ty jako před kým strážíš ten internet? Když se podívám na tvoje videa, tak to je všechno šopaholik Adel, na kterou točí každý reakční kanál, takže předtím let s tím strážíš internet, jo? Hej, ty bys se měl taky přejmenovat ten svůj kanál. Měl bys ho pojmenovat Další reakční žena na scéně s plídou na hlavě. Okej, okay, dík za ochranu, strážce internetu. Není zač se obávám. Teďka, proč si já myslím, že Sibiřan měl tu reakci vlastně natočit? Protože to je za mě otázka cti. Jestliže vybuduješ svůj kult pseudo, teď už to je v uvozovkách, si žádný kult nemá, takže jestliže ty se snažíš vybudovat kult svojí osobnosti na tom, že jsi největší bad boy, reakční, hejtr a neohrožený král českých reakčních kanálů a nezareaguješ na pstruha, o kterým my víme, že je legendární reakční kanál, tak si propásl životní šanci, propásl si šanci ukázat, že máš koule, že máš čest a že nejsi žena. Sibiřan prostě není bad boy. Jo, jako Sibiřan je, Sibířan je takovej vanabý bad boy. Jo, takovej, tak, takovej John Mabiánek českých reakčních kanálů. Dietní kola zlouna. No jen dvě kalorie zla. O tom, co tam dal strážce internetu, chápu, jak to myslel s tou nadprůměrnou inteligencí. Jo, jako, že jsou nadprůměrně inteligentní, když za průměr budeme brát průměrný český reakční kanál. Tak to by vám co vě smysl dávalo, to uznávám. Takže celou tu, let, tu válku, která skončila dřív než začala, vyhrál pstruh. Přitom, jakoby, za mě není tak těžký pstruha přeargumentovat. Není. Víte, co vždy bylo a je na pstruhovi tak výjimečného? Že to je v podstatě úplně normální kluk, který ale všem na internetu ukázal, že i takovejhle normální kluk od počítače může udělat průlom a to jediný, co mu stačí, je mít na to koule, který Sibiřan nemá. Pak tady je další jakoby úvaha, že Sibiřan nechce dávat Pstruhovi pozornost, aby náhodou Pstruh nevyrostl. Jako co z toho plyne, Sibiřane, bojíme se konkurence? Ty se bojíš, Pstruha? Ty se bojíš, že by ti sebral tvoje diváky, protože by byl tedy lepší, ne? Protože nic jiného z toho neplyne. No, tak jako, tady bych se s dovolením drobně zastal, Sibiřana, eh, ono není úplně vyloučený, že prostě nechce vytvořit precedens, že jako dává cloud každý nule, a jako, kter, která si na něj otevře hubu a jak si tím pádem by jednak byl, byl zahlcený reakcemi na jakou nulu a jednak by mohlo dojít k tomu, že jako by prostě vznikl nějaký Sibiřan Haters sklap, vyloženě jenom za tím účelem nahrabat si na Sibiřanovi čísla a to už by ho nějakým způsobem ohrožovat mohlo, protože jako stokr by to bylo to stokrát nic, co umořilo vosla. Na druhou stranu, ale potom nechápu, proč Sibiřan tvrdí, že reaguje na každého jo, jako, což prosím nejsou moje slova, jo, jako to opravdu řekl Sibiřan, jo, takže víceméně si v této fázi může vybrat, jestli je zbabělec anebo lhář, hm? dobrá Sofína volba, opět nemohu než pogratulovat. Prostě projev přetékajícího estrogenu. Ještě chvíli si a poteče ti cacků mlíko. Z jiných částí těla už mu možná teč. OK. Tím, že Sibiřan nezareagoval, všechny dospělí lidi zklamal. Jo, jo. Sibiřan se tímto stává reakčním kanálem pro děti a tímto vyzývám i všechny děti. Neber toho moc vážně, jo. Ale to takový rádoby. Ten klouček je rádoby jenom. Po téhle aféře už bude navždy Aha. u mě takovej Pan rádoby by v masce. Já no se omlouvám, že tahle reakce není nějak extra propracovaná, řekl jsem, jak jsem to měl na srdíčku od srdíčka. Samozřejmě, tak já dělám všechny reakce, z toho si nic nedělám. Zřejmě, že bych v tuhle chvíli mohl tady říct i tu druhou stranu mince. Jo? Vytáhnout něco hmm. na psruha, ale mně se nechce. Hej, mě se nechce možná někdy příště, protože já se tady nebudu zastávat Sibiřana, protože Sibiřan je prostě slabý a já nepodporuju slabé, protože je to v rozporu s evolucí. Dejte like, přijďte. A Jednak a hlavně Sibiřan, jak všichni víme, je drsňák, který žádnou podporu ani nepotřebuje. Čau! Aby. dobrý outro. Lehce mě vyděsilo. Za mě docela dobrý video. Jo, jako s dílčími názory tam nesouhlasím, ale jako to už tak prostě bejvá. Každopádně děkuji kanálovi za poskytnutý materiál, vám děkuji za pozornost, poprosím vás lajkovat, odebírat, sdílet. Napište mi něco do komentářů, máte-li co. Prosím, ať to má hlavu a patu. Jo, jako nemusí tam být jen samý bláboli. Občas nějaký ten rozumný komentář potěší. Mějte se fanfárově. A zatím, ahoj.